Ahoj, je tu další zvláštní vydání. Po několika dnech se nám podařilo telefonické spojení s válečnou fotografkou Lenkou Klicperovou, která je přímo v místě boju, v Žitomiru, 150 km od Kyjeva. Nechtěl jsem po ní žádné velkolepé rozbory, ale osobní zkušenost, očité svědectví a to, o čem se baví místní lidé. Než to spustíme, prosím, pokud nám chcete pomoci, klikněte na odběr nebo nám dejte like. Umělá inteligence na internetu to vyhodnotí tak, že nám dá lepší místa ve vyhledávačích. Pokud byste náhodou chtěli pomoci ještě více, pojďte na www.patreon.com/Petr Horký a staňte se patrony a předplatiteli tohoto kanálu. Získáte videa přednostně, bonusový obsah, budete mít vliv na hosty a otázky, co jim klademe a tak dál. Poslední možností je poslat nám dobrovolné vstupné na konto, které se objeví během videa. A teď už se připravte na silnou kávu. Telefonujeme Lence Klicperové do války na Ukrajině. V tuto chvíli se povedlo telefonní spojení. Na druhém konci telefonního signálu, nebo jak to dneska nazvat, je Lenka Klicperová. Lenko, já tě zdravím. Ahoj. Ahoj. Kde jsi, prosím tě? Já jsem zrovna v Žitomiru, v městečku, které leží asi 150 km západně od Kyjeva. Jsem zrovna na hotelu, máme vzdušný poplach, ale jelikož je tady vzdušný poplach třeba i 26krát denně, což spočítal jeden teda z našich kolegů, novinářů, kteří tady jsou, i když jich tu není moc, tak přece jenom nějací jsou, to už prostě člověk pak vzdává a už tam jako vlastně nejde furt běhat do krytu. To by se člověk uběhal a nic neudělal. Takže my se spolu teď bavíme ve chvíli, kdy je letecký poplach a ty si nešla do krytu a zůstala si prostě normálně nahoře. No. My bydlíme v hotelu ve 4. patře, což není úplně ideální, ale zase jako dole v krytu, což jsou technické místnosti hotelu, to není žádný kryt, jo, ale je to prostě přízemí, tak tam je vytvořený, už jsou tady připravený, jsou tam naskládaný židle, jsou tam dokonce i matrace, kde se tam muselo spát, ale je tam docela zima. Mm-hmm. Ale překvapivě tam zase funguje internet. Lenko, řekni mi prosím tě, co prožíváš poslední dny, o čem se bavíš s místními lidmi. Já si jako velmi obtížně představuju, jak může vypadat taková ta každodennost. No, je to, jako řekla bych, že to je velmi takový emočně jako náročný, protože tady člověk vidí válku, která se odehrává ne někde v kulisách daleký země, ať už je to Afrika, Afghánistán nebo Irák, nebo Sýrie. A tady to vypadá vlastně docela podobně. Vesnice jsou možná trochu chudší než v Čechách, ale v zásadě vypadají stejně. Každý tady má nějakou tu chalupu kolem dvorek, na něm pejska, slepice, kočky. A ti lidi žijí vlastně strašně podobný životy jako my. Jsou stejní. Není to cizí kultura, o který bychom mohli říct. Oni jsou jiní, oni mají tu válku v krvi a tak dále a tak dále. Tady ty lidi jsou nám strašně podobní a tím je to vlastně děsivější, že ta válka se strašně přiblížila do naší kultury, takže, do něčeho, co známe důvěrně. Takže ti najednou připadá jako možné, nebo prostě ten pocit je blízko tomu, jako kdyby ta válka byla u nás? Je představitelnější, nebo nevím, jak to říct, je prostě blíž. Samozřejmě geograficky, ale i tou mentalitou lidí, kteří jsou nám podobní. Třeba když jako jdu do krytu, pokud se něco děje a je nějaký poplach, nalítávají třeba letadla, tak v krytech lidi sedí s domácími zvířaty. Mají tam prostě svoje kočky, svoje psy, což třeba na Blízkém východě není představitelný. Tam takhle ty věci nefungují. Jo. Ale tady prostě přijdou dvě paní matka s dcerou do krytu a přivedou si sebou načesanýho nějakýho pinče, nebo já nevím, co to bylo za pejska, takový bílej chlupatá kulička, taková rozkošná. A snaží se, aby byl co nejvíc v pohodě, aby to zvířátko nestresovali ještě víc. Paní další tam měla vedle přetravce kocoura, který byl teda hodně vystrašený. A včera nebo předevčírem už to bylo, já už se trošku neorientuju v těch dnech, protože už mě to začíná vplývat, tak jsem byla svědkem strašně emotivní situace, kdy na místě raketového úderu v Žitomiru, kde bylo zničeno asi 14 obytných domů, byla zasažena i nemocnice,
tak přišel majitel jednoho z těch domů vyhrabávat z těch ruin, co se dá ještě použít, nebo co prostě zůstalo zachováno. A našel v tom domě posledního člena domácnosti, což byla třetí kočka jejich. A to bylo tak strašně dojemný, protože on prostě tu kočičku po těch třech dnech vytáhl z těch ruin a plakal. Byl prostě dojatý, že má konečně svoji milovanou kočičku zpátky a že tím takhle jako zázrakem přežila celá ta rodina, ten raketový úder. Což byly asi tři velké rakety, které dopadly na tuhletu opravdu čistě civilní čtvrť. Zase vedle kus je sídlo brigády 95. Žitomirský. Takže oni zřejmě cílili Rusové tam, ale prostě nepovedlo se to, stejně jako se to nepovedlo včera v noci, nebo v noci na dnešek v Korostenu, kde bylo zasaženo 15 civilních domů, jsou úplně zničený. Tam je taková spoušť a dokonce kromě raket tam dopadla i bomba, což je děsivý, protože to je opravdu strašlivá destrukce. A v tom Korostenu opravdu není nic. To je jako městečko s nějakými 60 tisíci obyvateli, kde je železniční úzel, ale je to logistický centrum, to ano. Je asi 100 kilometrů od běloruské hranice, západně od Kyjeva. Ale to místo, já jsem dneska viděla, je tam 15 úplně zničených domů. Vedle jsou ještě tam sídliště takový panelákový, tak tam je dalších 100 bytů, který mají zničený okna. A tam není nic, tam není žádný vojenský objekt nikde poblíž. Takže to je naprosto šílený, co se tady děje. Takže já už jsem to řekla v nadsázce, ale je snad skoro lepší si spát v nějakým vojenským objektu, protože tam člověk má skoro jistotu, že se tam ty rucháci fakt netrefí. Ono... já jenom přece jenom se na to jako zeptám, ať to zní jako naprosto zřetelně a jasně. Tím pádem Putinova rétorika, že je to mírová operace proti fašistům a vojákům a zjevně neobstojí. No tak ta mírová operace dneska stála život v Korostenu jednoho dospělého, pět lidí dalších je zraněných a tříletý dítě nemá obě nohy. Tak o jaký mírový operace se bavíme? No, děkuju. Ono pořád totiž občas narážím na lidi, kteří pořád říkají takové to, no, není šprochu, aby na něm nebylo pravdy trochu a ono, kdo ví, jak to všechno je, tak já jsem rád, že, nebo rád, pro Boha nejsem rád, ale že prostě od tebe zaznívá svědectví očitého svědka a že tady proti tomu prostě se nedá nijak oponovat. Prosím tě, když byl na Václavském náměstí přenášen proslov prezidenta Zelenského, tak zaznělo z jeho úst, že pokud Ukrajina padne, tak padne i celá Evropa, že se tam prostě bojuje za celou Evropu. Bavíš se s místními lidmi, mají oni myšlenky i na něco takového, nebo spíš jsou naprosto zaměstnaní svým obstaráním z živobytí? Ne, oni chápou naprosto přesně to, že Evropa neudělá vůbec nic, pokud nebude sama ohrožena. Takže naopak si myslím, že to poměrně zdůrazňují. Že říkají, pokud my Ukrajinu neudržíme, což je vždycky jenom pokud, jo, protože oni opravdu silně věří, že vítězí a že ruský okupanty vyženou a ta soudržnost a ta víra v to je opravdu jako veliká, ale akcentují vždycky to, že pokud by náhodou to nestalo, že vyhrajou, tak my budeme další na řadě. Moc dobře vědí, že to znamená ohrožení Evropy a paniku v Evropě. A velmi všichni tady by se přáli vytvoření té bezletové zóny, protože přesně to, že ten prostor je otevřený, že Rusko může v podstatě beztrestně nalétávat na Ukrajinu. Samozřejmě ukrajinská protivzdušná obrana a letectvo ničí ty ruské letouny a rakety, ale nevládne nikdy všechno samozřejmě. Tak oni vidí, že prostě zkrátka, pokud Rusko bude mít prostor tady manévrovat ve vzduchu, tak vždycky budou tyhle ty následky bombardování nebo raketových úderů na civilní obyvatele. Což je opravdu hrozný.
Kdy lidé vlastně před 14 dny normálně bydleli prostě v mírových podmínkách, teďka jsou v naprosto válečných podmínkách jako na frontě, nebo ne jako, jsou ve válečných podmínkách na frontě. A nikdo hlavně neví, jako kdy ten úder přijde, protože tady může být zasažena jakákoliv oblast, jakýkoliv civilní objekty, domy místních lidí, jo, nikdy nevíte, tady prostě jako Rosten je úplně mimo jakýkoliv vojenský objekt. A stejně se tam událo to, co se tam událo. Že opravdu nikdo neví. Co se týká Žitomiru, ve kterém si tam je i velká jako vojenská posádka, dále je poměrně evidentní, že když bude ruská armáda postupovat, tak Žitomir je určitě brzy na řadě. Jaká je atmosféra vyloženě mezi lidmi, které každý den potkáváš? Všichni jsou tady nesmírně soudržní. Všichni se snaží pomáhat vojákům. Vytvořila se tady stejně jako v dalších místech Ukrajiny takzvaná teritoriální obrana, což je v podstatě domobrana. Jsou to jednotky místních mužů, kteří nejsou součástí té pravidelné armády, ale poměrně rychle se zorganizovali a už to tady funguje jako velmi dobře. Takže každý, kdo chce pomáhat nějakým způsobem obraně své země, tak může se zapojit právě do té rabarouny, jak se tomu tady říká. A její součástí jsou i ženy, které třeba pracují v té logistice, distribuují se tady léky od dobrovolníků dál právě těm vojákům a členům té domobrany. Prostě každý pomáhá, jak může. Například majitel tady jedné z nejlepších restaurací v Žitomiru dal svoji restauraci jako generální štáb, takže vlastně všichni členové té domobrany scházejí tam a odtud se plánují další akce. Většinou je to distribuce léků, distribuce pomoc nebo takových těch armádního vybavení, řekněme, od lékárniček přes škrtidla, izraelské obvazy, svítilny, walkie-talkie, všechny tady ty věci, které může využít armáda k nějaký obraně, tak se tam shromažďují a odsud se distribuují na místa, kde jsou potřeba. Já nevím, studentky medicíny dávají kurzy první pomoci, protože vědí, že to možná bude potřeba. Ten, kdo má restauraci, tak vaří a posílá jídlo na checkpointy, na blokposty, kde stojí právě ta domobrana, kontroluje projíždějící auta. Že tady obrovským problémem jsou takzvaní diverzanti. To je prostě slovo, které já jsem slyšela naposledy asi v 7. třídě. A diverzanti, tady jsou vážná věc, není to opravdu nic k smíchu, protože oni dokážou podrývat velmi teda morálku, dokážou dělat samozřejmě jako ozbrojený akce, typu přepady vesnic, přepady těch domobranců na blokpostech. To jsme dneska se bavili právě s členy domobrady na blokpostech na Korosten. Ty diverzantské akce jsou tady velmi obávaný, protože vlastně vytváří strašnou nedůvěru v té zemi. Že nikdo nemůže vědět, jestli člověk, s kterým mluví, není třeba členem, nebo prostě není to diverzant. Jo. Každý, kdo je nějakým způsobem cizinec, nebo prostě něčím nějak jako divný, podezřelý, způsobem mluví, spíš způsobem oblékání. Jo. Mě třeba domobranci nám říkali, že někteří už to poznají, už jenom třeba podle stylu oblékání, jo, podle chování, gest, jo. Je to jako velká asi alchymie rozeznat diverzanta, ale tak zase v některých vesnicích oni se nějak neskrývají a prostě jdou a začnou střílet. A to jsou lidi, kteří jsou tady třeba od roku 2014, od začátku války na Donbase, kteří se tady už nějak asimilovali a teď jsou zřejmě placení nebo jinak podporovaní Ruskem. A snaží se tady vlastně dělat tady ty akce proti ukrajinské armádě a domobraně a samozřejmě jako taky budou dělat věci týkající se nějaký rozvědní činnosti a podobných věcí.
Toto jsou jako strašlivé informace, to je prostě absolutně totální válka proti všem, proti dětem, proti civilům. Toto prostě vůbec nejsou nějaké strategické tahy proti vojenským cílům nebo na vyřešení nějaké mírové problematiky. Jako to je šílený. No, tak ono je to složitější a vlastně ve všech válkách, kde jsem byla, tak to chodí velmi podobně, jo. Že armáda samozřejmě tuší, že její objekty budou cílem třeba náletů té válčící protistrany, takže oni většinu těch vojenských objektů, které jsou jasný, že jsou vojenské objekty, tak vyklízejí a samozřejmě jako se musí ta armáda někde složit jinde, jo. Takže To, že využívají jiný prostory než čistě vojenský, tak je jako celkem normálně pro mě nic překvapivý, no, protože to prostě jako takhle bojovat už v současné době nelze, jo, s takovouhle protivzdušnou nebo s takovýmhle jako... Když prostě ta protistrana má to letectvo a může takovým způsobem z nebe ničit ty vojenské cíle, tak jako nejde a je to pochopitelné, že se musí nějak bránit a nečekat, až je tam vybombardují. Jasně. Lenko, slyším obrovskou únavu ve tvém hlase a řekni mi, co budeš dělat zítra, když prostě jsi ve stejném časovém pásmu, si pár set kilometrů od nás, když ráno pojedu prostě do práce, tak si představím, že zrovna ty v tu chvíli pravděpodobně budeš dělat co? No, tak já budu strašně ráda, když se v noci vyspíme, když nebudou žádný poplachy, což jako já si většinou vezmu prošek na spaní a už to pak ignoruju, protože jako se člověk musí nějak vyspat, jo. A ta práce je fakt tady náročná. Člověk celý den je v terénu, pak přijedu, musím samozřejmě pracovat dál. No, takže já doufám, že se třeba vyspím aspoň 6 hodin, to by bylo super. A když nebudou zítra poplachy úplně od rána, tak začnu pracovat a máme tady rozpracovaný téma ženských příslušnic ukrajinské armády a domobrany. No a pokud všechno klapne, tak zítra bude tady dokonce válečná svatba. Je to možná úplně stupidní otázka, dá se srovnávat válka s válkou? Je to v něčem horší válka nebo v něčem, jsou všechny války stejné? Ne, dá se to určitě srovnávat. Třeba v Sýrii jsem v tomhle ohledu byla celkem klidná, protože tam, když se objevily letadla, tak bylo jasné, že to jsou spojenci, že to jsou alianční letouny a že nám jdou na pomoc. Když to tady, když se objeví letadla, tak to už jako není sranda, protože my nevíme, kdy začnou s plošným bombardováním. A to by byla opravdu katastrofa. To už člověk ani nestihne zavrhnout potom do toho krytu. Dobře. Jo, takže je to určitě horší, no. Je to podobné jako na Kavkaze, na Horním Karabachu, tam to bylo taky s tím letectvem podobný, nebo s těma raketovýma úderama, kdy se prostě používají rakety, já nevím, který mají dolet třeba 200 kilometrů, nebo i víc. To už to Islámský stát neměl takovýhle vybavení většinou. Dobře. Takže jo, je to mnohem techničtější válka, bylo dobře, nejsou tady třeba sebevražední atentátníci, jako byli v Sýrii, ale zase tady tím technickým vybavením, tím letectvem, který se používá, těmi raketovými údery, které jdou z letadel, tak tím je to jako o to děsivější. Dobře, asi si nikdo nemyslí, že by Putin a jeho vojáci najednou třeba přestali tím, že dosáhnou Kyjeva a řekli by dost, zemi kontrolujeme. Jak lidi vidí budoucnost své situace a to vůbec toho válečného konfliktu? Já myslím, že všichni věří strašně teď té ukrajinské armádě, která se ukázala jako podceňovaná a ona dokáže zatím opravdu vytvářet jako poměrně solidní rezistenci proti ruské armádě, která má asi zřejmě podle všeho hodně problémů tady. Logistických a veškerých dalších, včetně morálky, která asi není u Rusů příliš silná. Takže jako lidi opravdu věří ukrajinské armádě a ta, jak cítí tady tu podděržku takzvanou, tak si myslím, že to ty lidi strašně motivuje a oni jsou opravdu přesvědčení, že nakonec toho ruského nepřítele vyženou.
Ale samozřejmě ta pomoc ze strany třeba NATO nebo Evropy by se hodila. A opravdu oni, co teď nejvíc potřebují, tak to jsou zbraně, to jsou další prostředky vybavení pro armádu, jako neprůstřelné vesty, lékárničky, přílby. Prostě spousta vojáků tady bojuje úplně bez toho, nebo jsou bez ochrany jakýkoliv, jo, takže oni věří, že se to podaří nakonec, ale nikdo nevidí do hlavy Putinovi. No. Opravdu ne. Takže pokud já se osobně myslím, že nakonec bude nutný vytvořit bezletovou zónu, protože oni ty atomové bomby sem po nožičkách po zemi nepřijdou. Ono to samozřejmě bude z letadel taky, jo. A nikdo neví, co ten člověk, který vládne Rusku, má za cíle. On je teď tlačen do kouka. On vidí, že prostě se mu nepodařil ten blitzkrieg, který plánoval, že Ukrajinci opravdu se postavili tvrdě na odpor. Jejich armáda má logistické problémy a další problémy, takže já si myslím, že Putin nebude mít moc jako co jiného použít nakonec. Řešilo se mezi lidmi nějakým způsobem to ostřelování jaderné elektrárny? Jo, tak určitě. Je to další děsivá věc, protože nejsem žádný expert na jaderní elektrárny, jo, ale už jenom ten samotný fakt, že se během pár dní ta elektrárna ocitne nejdřív v ukrajinských rukou, pak v ruských. Teď jsou zase zvěsti, že už je to zase zpátky ukrajinský, ale bojuje se tam. Viděla jsem nějaký video se střelbou přímo z toho centrálního řízení té elektrárny, takže už to samo o sobě je jako děsivý, protože ty věci se můžou velmi rychle vymknout kontrole. Je to největší elektrárna. Já už jsem taky sama řekla, no. Že se budu muset nastudovat nějaký jako první kroky, co dělat, pokud by se tam opravdu něco stalo, protože už jsem to zapomněla. A pytlíky na rukou, který jsem se já učila v 5. třídě, když jsme pochodovali na cvičeních na základce, tak to už asi jako fungovat nebude, že jo? Stejně to je hodně zajímavý paradox. Já jako malý kluk jsem se taky učil pochodovat s pytlíkama na rukou a s plynovou maskou a všichni nám říkali, to je proto, že my jsme mírotvorci a nosíme to teďka na sobě kvůli tomu, aby nás ze západu ti útočící agresoři nezabili. A teďka o tom přemýšlíš ty samozřejmě logicky, protože si kousíček od těch průšvihů nebo si přímo tam, ale myslím si, že o tom v těchto dnech přemýšlí spousta lidí tady u nás v naší zemi a nekoukáme se na ten západ, jak nám lhali tehdy, ale koukáme se právě na ten východ, který o sobě tehdy lhal, jak jsou mírotvorci a lžou úplně stejně bezcharakterně i dneska. To jsou ty paradoxy, pane. Tak já jako úplně nemám iluze zase o tom, že by západ byl tak čistý a bezpochvrný, jo, to už jsem toho příliš zažila. Takže jako nevidím to jako takhle úplně černobílou válku, jako dobra proti zlu, jo. Mm-hmm. Ale zase jako pokud jsem tady na Ukrajině, tak je tady jasně vidět, kdo je napadený a kdo je agresor, takže v tomhle tomu je celkem jasno. Jo. Jestli je Západ úplně čistý, neposkvrněný, bez viny, o tom bych taky dokázala pochybovat, ale to teď asi není na místě, protože teď je tady tato agrese, která se děje a která jako má jednoznačného viníka. Děkuji ti za tohle připomínku, protože pravda je, že já taky jako nemám iluze o tom, že by Amerika a NATO a Evropa byly prostě svatí miliusové, proti kterým stojí ten jediný bezcharakterní a špatný, ale přijde mi vždycky, když jsem někdy účasten takové té relativizující diskuze, že otázka dneška je, jestli vlastně cokoliv špatného, co se na Ukrajině dělo, legitimizuje takhle strašlivou totální válku, jakou Rusko zahájilo. No, určitě ne. To je celá jednoznačná odpověď na to. Dobře, děkuji ti mnohokrát, děkuji, vážím si moc tvého času a moc ti držím palce, aby ses vyspala dneska v noci alespoň těch 6 hodin. Ahoj Lenko, hodně štěstí. Děkuji, ahoj. Díky, že jste video doposlouchali až sem.
Pokud chcete, můžete nás podpořit odběrem, jednorázovou platbou dobrovolné vstupenky anebo členstvím na kanálu www.patreon.com/Petr Horký, kde získáte bonusový obsah, přednostní přístup k novým pořadům a také budete mít vliv na výběr hostů a na otázky, které jim položím. Buďte zdraví, mějte se dobře a mějte čistý rozum.